Minuty regionu právě vstupují, stejně jako my všichni, do druhého týdne měsíce září. Pěkný večer. Obuvnická legenda pracuje v oboru neuvěřitelných 72 let. Potkani ve Zlíně a okolí by se měli pomalu začít bát. Slovácko připravilo lídrovi druhé ligy z Čáslavy první porážku. Na úvod tak trochu podzimně a přitom na výsost optimisticky. Řeč nebude o ročním období jako takovém, ale o jednom neskutečném 86-letém ševci, profesorovi obuvnických věd panu Podzimkovi ze Zlína. Mnozí lidé by rádi pod penzijní křídla státu už někdy těsně po 50. Jiní jsou nesmírně aktivní v daleko vyšším věku a na roky nehledí. Znám řadu lidí, kteří mají po 80. a člověk by to prostě vůbec nehádal. Jo? Mají to tu dobré. Kolem boce tenhle pán otáčí v mnoha pozicích a teď pozor, hodně dlouhou dobu. Od roku 36. Nástup do práce drží spoustu let ve stejném praranním čase. Chodil jsem za batí a chodím teď taky. Ve 4:45 jsem tady. Podzimek co by obchodník a elitní znalec oboru procestoval celý svět. Samozřejmě v Austrálii jsem byl, Novým Zélandem jsem byl. Tady jak je Indie. A přímo povinností je přísledovat také dámské nohy. Hlavně se dívám na nohy, nejenom jaký má jenom boty, ale i nohy. Podzim za dveřmi, podzimek v práci platí pro zlínskou obuvnickou legendu. Zdaleka nekončí. Jan Čada, RTA Zlín. Značné dopravní komplikace, s tím se o víkendu museli vyrovnávat obyvatelé největšího zlínského sídliště Jižní Svahy. Oprava vozovky uzavřela hlavní silniční tepnu a další komplikace způsobilo počasí. Sobota v pravé poledne. Teplota 31 stupňů Celsia ve stínu. Takovéto extrémní podmínky provázely dlouho připravovanou uzavírku okružní ulice. Silničáři jsou ale tvrdí chlapy. Se nedá nic dělat, ale dá se to. Člověk si musí zvyknout a hlavně hodně pít tekutin. Kolik vypijete vody při takovéto práci? 3 litry. Extrémně vysoké teploty způsobily, že původně 12-hodinová uzavírka se téměř dvojnásobně protáhla. Lidé místo aut či trolejbusu musí používat vlastní nohy. Přesto komplikace většina místních obyvatel chápe. Je to dobrý, uzavírka nesnad, ale že se to spravuje, víte? Je to potřeba, takže je to dobře, že to dělají. Mně to taky nevadí, no. Hlavně, že to není v pracovní dny. Úplná uzavírka okružní ulice čeká obyvatele Jižních Svahů ještě dvě další soboty. Definitivní ukončení stavebních prací je naplánován na listopad. Robert Heč, RTA Zlín. Olomoucká policie prosí veřejnost o pomoc při pátrání po těchto dvou podvodnících. Pracovníci České spořitelny zmátli známým trikem s rozměňováním peněz tak dokonale, že jí nyní na kase schází 17 000 korun. Bez jediné setiny o celé 1% narostla míra nezaměstnanosti za poslední sledované období, tedy za měsíc, srpen ve Zlínském kraji. Je teď na hranici 5,5%. Už příští úterý se v budově úřadu práce ve Zlíně koná setkání s 30 potenciálních zaměstnavatelů. Filharmonie Bohuslava Martinů ve Zlíně vstupuje do 63. sezóny. Její úvod obstará 6. ročník festivalu Harmonia Moravie. Úvodní koncert v Domě umění je na programu. Ve čtvrtek představí se i nový šéf dirigent Stanislav Vavřínek. Ve Zlíně a v jeho místních částech vypukla válka, a to válka s potkány. Deratizéři teď kladou jedovaté návnady a nepřestanou do konce října. Pohledem zjistíme, jestli konkrétně v tomto kanále je nějaký výskyt hlodavců. Boj s potkany řídí František Skřivánek, který o těchto hlodavcích ví opravdu hodně. Aby přelstil jejich vyhlášenou opatrnost při výběru potravy, zvolil návnadu, která zvíře zabije až po 5 až 7 dnech. Působí to tak, že hlodavec pozře přípravek a přípravek působí tak, že vnitřně vykrvácí. Potkany se na Zlínsku hubí 2x ročně. Vzhledem k jejich vysoké schopnosti reprodukce je to nutnost. Kolik mají tak mladých třeba v ideálním stavu? V ideálním stavu udává literatura 600 až 800 kusů z jednoho páru. Pokud potkani návnadu náhodou pozře pes nebo kočka, včasný zásah veterináři jim zachrání život. Zdeněk Dvořák, RTA Zlínsko. Druholigoví fotbalisté Slovácka mažou dluhy z úvodu sezóny. V sobotu si důkladně vyšlápli na lídra soutěže z Čáslavy.
Seriál promarněných šancí domácích v bílém nabídl první poločas atraktivního duelu. Slovácko se muselo obejít bez svého elitního střelce Chmelíčka, který si kvůli zlomené ruce minimálně měsíc nezahraje. Zastoupili ho však další. Čáslavský golman Malík musel čarovat při šancích Formánka, Čtvrtníčka či Gondy. Čáslav nepředvedla na Slovácku nic. 4000 diváků se přesto více než hodinu strachovali o výsledek. Až v závěru zápasu ale branky Psouhlavce a Inemana rozhodli o zaslouženém vítězství Slovácka 2-0. Domácí poskočili na 8. místo tabulky. Na Slovácku tedy letošní druhý domácí úspěch. Úspěchy ostatně přejí našim divákům také na Valašsku. No a na Hané, jak bysmet? Na viděnou.